Tak od prvního poločasu začali jsme vlažně. Plzeň si vybudovala nějaký zákrok, my jsme na to nějakou dobu nebyli schopni zareagovat, ale potom si myslím, že jsme se zvedli a jsme dostali jeden ten poslední gol takový smolný, ale bohužel do druhého poločasu jsme šli za stavu minus dva. Druhý poločas už byl takový, prostě šlo vidět, že hrajou proti sobě dva kvalitní týmy a pořád se to přelívalo. Myslím si, že jsme ani jednou nevedli sice, ale bylo to pořád remíza plus minus jeden gol. A ke konci prostě fantastická atmosféra. Diváci nás hnali, prostě tam už jsem fakt věřil, že můžeme zlomit, ale zase udělali jsme nějaké prostě úplně hloupé, fakt jako hloupé chyby a bohužel jsme prohráli. V těch rozhodujících chvílích prostě jsme jim to, já nevím, třeba nahráli do ruky, nebo jsme udělali prostě průraz. Nevím, těžko říct, no, prostě dneska rozhodovali detaily, my jsme to věděli, připravovali jsme se na to, ale bohužel jsme ten smolnější tým a gratuluju Plzni k výhře. My už nemůžeme mít jináčí ambice, než nestratit ani jeden bod, prostě dostali jsme se do takové situace, jaké jsme. Nechci se vymlouvat na to, že nejsme kompletní, že hrají roli zranění, ale prostě určitě nějaký vliv na náš výkon to má, ale musíme tam zvítězit, vzít si ty body zpátky, tady ty, co jsme prohráli dneska a do konce části vyhrát co nejvíc zápasů, aby jsme šli z co nejlepšího místa do play-off. Jo, tak určitě těším se na to, máme vždycky skvělou podporu, když s náma fanoušci cestují a dneska bylo fakt strašně hodně fanoušků a o to víc se to mrzí, že jsme nevyhráli, takže budeme se jim snažit zavděčit v tom Prešově a přivést ty body domů.